Takže čus lidi, řekněte mi, jaký krávoviny mám točit, který jsou trendy. A nezapomeňte, že prostě ty, co mi dají odběr, tak já jim dám odběr nazpátek, samozřejmě. Což je pro takový ty začátečnický kanály, který se chtějí dostat na ty tisíce odběratelů. Docela jako dobrý mi dát odběr a určitě dávejte odběr kanálu Mission, jo, a určitě Xevix, velký Xka, měkký I a jinak všecko malý. A prostě dávejte odběr. Jako je to zadarmo, proč byste to, že jo, nedali, děti, jako asi nejste ještě tak líní, ne? Že byste nestiskli tlačítko pro odběr. A samozřejmě jako dej like. Pošli to taky svým kámošům. Jo, a vy to pošlete jako dál. A kdybyste se mnou třeba chtěl někdy třeba dát do friendů v nějakých hrách, tak já si klidně s váma zahraju. Ale bude to za odběr. A musím vás vybrat. A tak jako prostě musím vás vybrat, jo, a nebudu jako vybírat, když tam jsou jako 5 lidí, jo, budu vybírat, když je tam aspoň 15 lidí, ať si jako trošku vyberu. Že kdyby tam bylo 5 lidí, tak je, nevím, hodně velká šance, že budeš třeba ty. Jo? Takže, no a jako těm dalším kanálům dejte i na kanál Frosty Plays dohromady všecko. Dejte mu taky odběr, je to začátečnický kanál, měl 1000 odběratelů a prostě mu smazali kanál. A teď musí bohužel začínat od znova, takže mu prosím taky dejte odběr, ať se dostane na tu částku, co kdy měl. Čau.